Takže já tedy nevím, jako kdy mám začít, nebo takhle, že jo? No to oni mi si řeknou teda. Tak já doufám teda, že, že to nějak půjde, že jo? Tak oni mi řeknou. Tak já počkám ještě. Doufám, že jsou tady nějaký diváci, že jo? Já jsem zvyklá na publikum. Šezdím. Tamhle si pan režisér že jo? Dobrý den, dobrý den. Takže můžeme začít, že jo, nebo? Všechno máme, že jo? Kamera je támhle, ano. Takže pojďme se podívat na to. Je to, je to dobrý, že jo. Dobře, takže můžeme, jo? Dobře. Takže Dobrý den, že jo? Nebo dobrý večer? Dobrý večer, podle toho, kdy jste si pustili tohle video, že jo? Já teda vás strašně zdravím, jo mám trošičku stišit, že jo? Protože my jsme v ASMR kanálu, já teda jsem to neznala, já jsem si to hledala až nedávno, že jo? A strašně se mi to líbilo, že jo? To tak nějak uklidnilo. Takže, já vás zdravím, vážení diváci, a SMR kanálu. Já jsem byla pozvaná jako host, že jo? Abych to moderovala tady chviličku, takže se podíváme, co to vlastně je ASMR, že jo? A jak já to vnímám, že jo? Já teda nevím, jak to vnímáte vy. Mně to přijde strašně uklidňující, že jo? Tady po celou tu dobu, co jezdím s One Woman Show, a co taky píšu, že jo? Různé knížky, teďko jsme měli v karanténě život, že jo? Čili jsem napsala zážitky z karantény, že jo? Knížku. A přišlo mi to strašně zajímavé, tohleto teda. Já nevím, jak vy se k tomu asi dostavíte. Jedná se o, o autonomní teda, senzorickou, že jo? Čili nějak, nějakou smyslovou, že jo? Meridiánovou, reakci. Takže to se jedná o takovou zajímavou smyslovou činnost, že jo? kdy teda se vyrelaxujete po celým dní v práci, že jo? teda když se nestanu žádný trapaci, tak já se strašně ráda odreaguju a poslouchám to šeptání, že jo? já se teda vezmu sluchátka, že jo? poslouchám to, že jo? takže to bylo dobrý. A teďko teda, já nevím teda, jak vy se k tomu stavíte, já jsem si dala ještě předtím dorty, teda já strašně ráda jim. A je to o mě známo, že jo. Takže jsem si dala dorty, teda, že jo. A měla jsem harlekína, že jo. Měla jsem různý dorty. Měla jsem banánový dort, že jo. A měla jsem dokonce i, i tvarohový dort se šlehačkou ještě k tomu. Takže to bylo jako dobrý, že jo, teda. Ještě mám povídat, jo, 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 dobře. Dobře, není, není, problém vůbec, prosím vás. Takže, vážení diváci, já teda, mě by zajímal váš názor na ASMR, mně se to hrozně zalíbilo teda a přemýšlím, že když budu unavená, že jo, a nebo nebudu mít žádný nápady, tak bych to mohla jako zkusit takhle moderovat, že jo. A ty hosti by museli šeptat. Takže takhle, tímhle způsobem, že jo, teda, nějak si to tím způsobem takhle zpracovat, že jo, to video. Takže já teda doufám, že fandíte Asimero teda a že fandíte mě, hálině Pavlovské, protože já pro vás chystám další speciální rady, že jo. Musím teda říct, jako, jako nechápu, že dnešními tématy jsou uspěchanost, jsou to horlivost, jsou to uchvátanost a jsou to arogance, že jo, teda. Já, já nevím teda, jak vy se k tomu stavíte, ale teda já to vnímám kolem sebe takhle negativní, že jo, všechno. Čili pojďme se smát, pojďme si víc vyprávět, pojďme si víc si odechnout, že jo, protože pořád to je kolem, pořád to je kolem, já teda nevím, ale fakt je to hrozný, je to úplně hrozný, takže pojďme se trošku odreagovat, že jo, a samozřejmě pojďme se smát, že jo, to je strašně důležitý. Takže moje dnešní rada zní, chceš-li dělat ASMR zase? Nesmíš být tlustý jako prase, že jo? Jako to je pravda, já s tím mám bohaté zkušenosti, že jo? A musím říct, že když jsem sem jela, to už jsem vlastně říkala teda, že jsem si dala ty dorty a Strašně ráda pro vás točím tohle video, to je strašně pěkný, to je poprvý, protože, jak říkám, já jsem to předtím neznala, tak jsem si musela podívat na internet, že jo, co to vlastně znamená. Tak jsem schlídla nějaký lidi, že jo, co tady to na YouTube dělají, teda, že jo, a musím říct, že pěkný. Moc se mi to líbilo, teda. Moc se mi to líbilo a chtěla jsem to převzít taky a zkusit něco taky, že jo, teda sama. Jako, jako jo, Jo, je to, je to pěkný na odreagování se teda a na nějaký zrelaxování, protože dneska toho číhá kolem tolik, že jo, stresu, že jo, práce, že tloustneme, sedíme, že jo, pokud máme sedavé zaměstnání a není to vůbec příjemný. Takže je potřeba se trošičku odreagovat. A proto jsem tady taky já, mimochodem, která vaše halina, že jo, která teda teď poprvé točí takovýhle video, že jo? Takže já, já vám děkuji za pozornost a doufám, že se vám to líbilo, že jo teda. Takže příště se vrhneme na další téma, dnešní téma znělo a že jo, jak já ho vnímám, takže jsem vám to tady objasnila, že jo? A taky jsem vás chtěla pozdravit, že jo? Touhletou, touhletou cestou teda. Takže se mějte krásně a nezapomeňte, smích, smích a smích. To jsou tři věci, které jsou k životu potřeba. Takže naschledanou.